Studenti si při výběru budoucí univerzity všímají hlavně jejich kvalit. Na univerzity s dlouholetou tradicí a dobrou pověstí se hlásí velké množství potenciálních zájemců o studium. Některé univerzity jsou bohužel proslulé nepříjemnými až děsivými událostmi, které se v jejich prostorách za dobu jejich fungování udály. V mnohých školních budovách dokonce straší a ozývají se tajemné zvuky a po chodbách se prohánějí duchové. Pár takovýchto univerzit najdeme za velkou louží ve Spojených státech amerických a jednou z nich je také Univerzita v Ohio. Ta patří k nejstarším vysokým školám na severoamerickém kontinentu a zapsala se do obecného povědomí také coby jedno z nejstrašidelnějších a nejzáhadnějších míst v USA. A ono nejde ani tak o samotnou univerzitu, jako o přilehlý kampus Wilson Hall. Ten byl postaven v roce 1964 a byl pojmenován podle profesora chemie z Ohio University Hirama Roya Wilsona. Pokud by se chtěl v současnosti některý student nebo studentka ubytovat dnes už v legendárním pokoji číslo 428, tak má smůlu, protože právě tento pokoj je jediný v celém kampusu, který je již téměř 40 let uzavřen. Jedna z neuvěřených, a díky tomu, že ani policejní spisy o tomto případu nemají ani čárku, spíše vymyšlená historka, je o zavražděné dívce, která měla být zabita jejími spolužáky při provádění satanistického obřadu. K tomu to mělo dojít někdy v 60. letech. Nicméně ta nechvalně známá a temná historie univerzity sahá do 70. let minulého století. V tomto období si řada studentů začne stěžovat na velmi neobvyklé události, které se odehrávají zejména v noci v obytné místnosti s číslem 428. Podle jejich tvrzení se tam a někdy i na okolních chodbách samovolně vypínají a zapínají světla, rádia a další elektrická zařízení. Zároveň se tu mají ozývat tajemné a hrůzostrašné zvuky. Někteří dokonce zmiňují, že viděli vznášející se předměty či vybledlý lidský obličej, zjevující se na stěnách a ve dveřích. Jedna z dalších historik hovoří o tom, že mladá studentka v pokoji číslo 428 praktikovala astrální cestování. To ve veliké zkratce znamená, že vaše astrální tělo či duše opustí vaše fyzické tělo a je mu umožněno neomezeně cestovat v takzvané astrální sféře. Studentka však při tomto experimentu náhle zemřela a její duše se už nemohla vrátit do fyzického těla a tak v pokoji 428 navěky zůstala. Experti na paranormální jevy rovněž poukazují na fakt, že ve městě Athens, kde se univerzita nachází, je celkem 5 hřbitovů. Kdybychom je na mapě spojili čárami, dostaneme pentagram a Ohajská univerzita bude ležet přesně v jeho středu. I toto by údajně mohlo být vysvětlením toho, proč v Ohajské univerzitě dochází k tolika paranormálním jevům. Ačkoliv jsou odbornou veřejností a seriózními vědci tyto příběhy brány jen za bujnou fantazii studentů, vedení školy na dobro uzamklo nejen prostory pokoje 428, ale také jeho nejbližší sousedící pokoje. Může za jevy, které se mají dít za zdmi kampusu a pokoje číslo 428 některé z výše uvedených věcí, anebo se jedná opravdu jen o bujnou fantazii zdejších studentů, posilněnou příběhy, které o tomto místě kolují? Pokud se vám má práce líbí, tak nezapomeňte dát like, odběr a hlavně zvoneček, ať víte o každém novém videu a zatím se mějte krásně. Čau.